Sdružení praktických lékařů je vlastně profesní organizací praktických lékařů. Jsme dobrovolná organizace, která v podstatě hájí zájmy praktických lékařů, stará se o vlastně jednání se státními institucemi, s ministerstvem zdravotnictví, s parlamentem České republiky, s vládou. Zabýváme se právními otázkami, poskytujeme vlastně právní servis našim klientům. Řešíme legislativu týkající se praktiků, to znamená, jsme připomínkovým místem pro vlastně legislativu, která ovlivňuje činnost praktických lékařů. Zastupujeme praktické lékaře v celé řadě nějakých pracovních skupin a komisí na ministerstvu zdravotnictví. Já jsem mimo jiné vlastně v poradním v radě poskytovatelů, což je vlastně sbor poradní ministra zdravotnictví, který zastupuje všechny nebo zahrnuje zástupce všech segmentů poskytovatelů zdravotní péče. No a samozřejmě hájíme ekonomické zájmy praktiků, to znamená, účastníme se cenových jednání s pojišťovnami, ale také máme jako agendu přípravu nových výkonů a kompetence pro praktických lékařů. Je to hodně. Musím říct, že jsme organizace, která je dobrovolná, to znamená, naši členové nám platí příspěvky za to, že se o ně staráme, a věřím, že to děláme dobře. Máme rostoucí počet členů a v tuhle chvíli máme víc než 5000 jako členů, což je víc než 90% praktických lékařů v České republice. Využíváme statistiky, musím říct, že aktuálně nejvíc využíváme statistiky týkající se očkování, data z ÚZISu a z centrálního řídícího týmu, ale samozřejmě se statistikou přicházíme do styku, hodně jsme s ní pracovali v situaci, kdy jsme mapovali vlastně stav sítě praktických lékařů a dostupnosti jejich péče, kterou jsme potřebovali vlastně pro projekt, který jsme nazvali Reforma primární péče a který jsme vlastně ve spolupráci s ministerstvem zdravotnictví rozjeli v posledních třech letech. Tak Češi jsou našimi pacienty, takže jsou to dobří pacienti samozřejmě. Já už jsem to říkal, že jsou to lidé, kteří nás živí, takže si nemůžeme stěžovat na naše klienty, ale obecně Češi jsou dobrými pacienty. No tak těch profesionálních deformací je víc, jednak samozřejmě i na ulici jako se na ty pacienty, na ty lidi díváte trochu jako na pacienty a typujete jako asi trpí chorobou. No a potom profesionální deformace je stará poučka praktických lékařů, že každý rok na obvodě se říkalo dřív, jsou 3 kila navíc, já jsem živej důkaz toho, že to platí.